Přestože školákům a studentům skončily první lednovou neděli prázdniny, plnohodnotná výuka se od 4. ledna týká žáků prvních a druhých tříd základních škol. Ti ostatní se podle nařízení vlády vzdělávají distančně. Mateřské školy jsou bez omezení a děti ani pedagogové tam při výuce dokonce nemusí nosit roušku. S kamerou jsme se byli tento týden podívat za prvňáčky, kteří v aktuálním školním roce absolvují rozšířenou výuku. Třídy světa vzdělání fungují ve 13 městech a obcích Česka a jsou součástí běžných škol. V Kopřivnici takovou třídu najdeme aktuálně na základní a mateřské škole 17. listopadu. Prvňáčci pomalu končí pololetí a nabízená forma vzdělávání se jim líbí, včetně nabídky logiky, hejného matematiky, angličtiny s rodilým mluvčím či podpora samostatného myšlení. Tato třída je odlišná především v tom, že děti mají 5 vyučovacích hodin týdně navíc v porovnání s ostatními třídami stejného věku dětí. Děti mají jednou do týdne hodinu logiky, hodinu osobnostního rozvoje a také 3 hodiny anglického jazyka. Možná bych se mohla zmínit o hodině osobnostního rozvoje, což je hodina, která je zaměřená na rozvoj emoční inteligence dětí a schopnosti empatie, což nebývá v těch standardních třídách. Na prvním stupni je celá výuka pojata formou hry a to děti baví, včetně předmětů, které zpravidla nepatří mezi nejoblíbenější. Nejvíc mě baví ve škole angličtina, potom mě baví ještě Zažij a poznej. Já mám ráda, když se učíme matiku. Logika a angličtina, matematika, čeština, že se učíme angličtinu a matematiku. Mě nejvíc baví ve škole angličtina, čeština a matematika a když se hrajeme s kamarádkama. Učitelé i rodiče vítají možnost výuky ve škole, protože distanční výuka u prvňáčků má několik nevýhod. Například chybějící sociální kontakt s vrstevníky i učitelem a individuální pomoc, kterou tyto děti potřebují, ve formě názorných ukázek nebo pohybové aktivity. Distanční výuka je náročná pro děti v tom slova smyslu, že nemají přímý kontakt s učitelem, tudíž i ty požadavky se zvyšují nejenom na ně, ale hlavně na jejich rodiče, kteří jsou velmi důležití a je nezbytné, aby byli účastní právě této distanční výuky. Pro nové zájemce o rozšířenou výuku chystá škola informační schůzky pro rodiče. Ty proběhnou v úterý 26. ledna od 16 hodin. Jen zatím není jasné, zda přímo ve škole nebo online. Aktuálně se školákům blíží konec prvního pololetí a na vylepšení známek zbývá minimum času. Přestože se diskutuje o možnosti slovního hodnocení, všechny oslovené kopřivnické školy plánují hodnocení známkami. My jsme se po vzájemné diskuzi s ostatními kolegy pro toto pololetí rozhodli pro tradiční hodnocení známkami. Z jednoho prostého důvodu. Pololetní hodnocení je víceméně souhrnné hodnocení a v této složité době naši učitelé mají celou škálu podkladů pro závěrečné pololetní hodnocení, protože během celého pololetí žáci vždy nějakým způsobem pracovali, ať už osobně nebo na distanční výuce. A v rámci distanční výuky učitelé mají virtuální učebny, kde se jim ukládaly mnohdy celé desítky odevzdaných žákovských prací. Takže určitě toto bude více než dostatečný základ pro uzavření. Včetně našich prvňáčků, jelikož právě prvňáčky jsme nechtěli připravit o ty první známky na vysvědčení vůbec. Oni se na ně velmi těší. Během pololetí jsme se snažili formativně hodnotit nejenom prvňáčky, ale i ostatní žáky, čili žáci dostávali zpětnou vazbu, kde jsou, co jim jde, v čem by se měli zlepšit. A proto si myslíme, že právě ta známka bude nejlepší odměnou za jejich naloženou práci.